support. Premiér mluvil španěle, rozhodl jsem se, že ty tři neděle nepromluvím anglicky. Why are you speaking Czech? Vy neumíte česky? Svagr česky. A svagr česky, a vy vůbec ne. To se mně hodí. Nevěřte tomu, to je jenom maska. Já vyvádím jen proto, že je mi do breku. Nerozumím. No právě, jinak já vám to nevykládal, pojďte se. Umíte si představit, milost paní, jak je člověk, který najednou pozná, že pro nikoho nic neznamenal? Ne? Víte, co udělá takový člověk? Hodí to všecko za hlavu. I rodinu, i školu, zkrátka všecko, pro co jsi žil. Na vaše. A hodí to za hlavu všecko. Já to dneska rozsvítím, to jste nezažila. Počkejte, prosím, já vám všecko vysvětlím. Všecko. Ještě se vám tolik líbí? Vůbec ne. Totiž, pardon, totiž líbíte, proč? Takový člověk chce vychovávat děti. Pavlín. Volat Pavlín.